Ahoj, monstra i normíci! Dnes bych se s vámi ráda podívala a pověděla něco málo o sérii Hound Catcher a Hound Catcher Midnight Runway. Hned na začátek bych chtěla říct, že tady tato série je velice limitovaná a velmi těžko sehnatelná. Série Hound Catcher vyšla v roce 2022 exkluzivně jen a pouze na Mattel Creations. Jedna panenka vycházela na $75, ale kdybyste si panenky chtěli zakoupit nyní, tak už pouze z druhé ruky, třeba přes eBay, ale jejich cena je mnohonásobně vyšší. Panenky vycházely postupně a všechny byly během pár minut vyprodané. Především tedy Draculaura, to byl fakt fofr. A jakéže panenky vlastně v této sérii Hound Catcher máme? Jak již jsem zmiňovala, můžete vidět Draculauru, Frankenstein, Claudine Wolf, Cleo the Nile a poslední Laguna Blue. Jsou to vlastně takové redesigny původních základních postav s vymakanějšími outfity, luxusními doplňky a celkově kvalitnějším provedením. Opravdu si můžete všimnout, že každá panenka má krásné kvalitní kovové doplňky. Nevím, zda tady tyto kovové doplňky jsou opravdu z kovu, nebo je to pouze imitace, ale na mě to působí hodně kvalitněji, což předpokládám byl záměr. Můžete si také všimnout, že panenky mají oproti ostatním normálním panenkám krásné pravé řasy. Tím pravé nemyslím, že by byly opravdu skutečně pravé, ale nejsou jenom takové natisklé, ale jsou 3D. Taková zajímavost, co se mi u těchto panenek hodně líbí, je to, že Draculaura, Frankie a Cleo mají baťůžky. Nemají jenom z klasického plastu, jako klasické doplňky pro monsterky, ale jsou z textilu. A taková zajímavost u kabelky Laguny Blue a Claudine Wolf je ta, že si myslím, že odkazují na první sérii Basic Wave Věta, o které jsem již mluvila v prvním videu. Můžete si ho jít pustit, jestli jste ho zatím neviděli. No a čím to vlastně odkazují? Lagunina kabelka je ve stylu akvárka, kde ona v první sérii Basic, jak už jsem zmiňovala, měla kabelku akvárko, ve které měla svou rybku Neptunu. No tady si můžete všimnout, že zbyla už jen kostra. Takový trošku černý humor, ale není se čemu divit, taky tyto panenky vyšly po x letech od první série. U Claudine také máme kabelku odkazující na první řadu Basic a to v tom, že tady tato kabelka má stejný design jako Claudinina bundička právě z první série. Panenky mají také nádherné krabice. Každá krabice je ve tvaru rakve a barvy dané panenky, což znamená Draculaura má růžovou krabici, Frankie modrou, Claudine fialovou, Cleo zlatou a Laguna zelenou. Ke každé panence je také nádherný certifikát pravosti a deníček, což se mi neuvěřitelně moc líbí. A jak již jsem zmiňovala kovové doplňky, tak každá panenka má stojánek a hřebínek právě ve své dané barvě v takovém kovově lesklém stylu. Série Hound Catcher Midnight Runway, takzvaná podsérie, byla vydaná o rok později, v roce 2023, jen a pouze na Mattel Creations. S těmito panenky to už ale nebylo takové dráma,
protože tyto panenky, i přesto, že jsou krásné, také vysoce kvalitní, tak na Mattel Creations visí ještě dodnes. Jedna tato panenka vychází na $75, stejně jako vycházely tenkrát Hound Couture. A Mattel ji dal dokonce do slevy. V přepočtu je $75, cca nějakých 1600 korun českých. Ale určitě utíkejte na Mattel Creations, jsou nádherné a kupte si panenku Hound Couture Midnight Runway ve slevě. Do této série patří panenky Frankie Stein, Cleo de Nile a Spectra Wondergeist. Panenky vycházely postupně v tomto pořadí. Na limitky Frankie Stein a Cleo de Nile jsme už zvyklí, ale u Spectry Wondergeist to bylo něco neuvěřitelného, neočekávaného. Bylo to krásné, milé překvapení, protože toto je první, zatím jediná limitka Spectry Wondergeist. Mě to upřímně hodně potěšilo a z této série se mi líbí Spectra dokonce i nejvíce. Každá z panenek má krásnou masku se svými iniciály. Můžete vidět u Frankie blesk, Cleo ji má v egyptském stylu a Spectra ji má takovou duchařskou, právě protože je duch. Panenky mají také krásné designové krabice ve tvaru rakve se svými iniciály a svou barevností. Ukážu na fotkách. K panenkám také nezapomněli přibalit certifikát pravosti, ale co tyto panenky už nemají, tak je bohužel hřebínek a deníček. Oproti Hound Couture. Na závěr bych také chtěla říct, že panenky Hound Couture jsem nekoupila přes Mattel Creations, ale od své dobré hůlmožky Danči, která se také věnuje sbírání panenek a jsem moc ráda, že mi tady tyto krásné panenky pomohla sehnat. Dani, tímto bych ti chtěla moc poděkovat. Moc vám děkuji za shlédnutí tohoto videa. Budu ráda, když mi dolů do komentáře napíšete, jestli dáváte přednost sérii Hound Couture nebo Hound Couture Midnight Runway, která z těchto sérií se vám líbí víc a jaká panenka je vaše oblíbená. A taky by mě zajímalo, jestli se vám líbí, že Spectra má svou vlastní první limitku. Jestli vás to také potěšilo tak, jak mě. Mějte se moc krásně, monstra i normíci. Vaše Dáda Dolls.